Vizualizace křížení ulice Palackého se severní tangentou v Jablonci nad Nisou. Stavba severní tangenty je součástí hlavní komunikační sítě města Jablonec nad Nisou ve schváleném směrném územním plánu. Severní tangenta je navržena jako komunikace druhé třídy a řeší v rámci katastrálního území města Jablonec nad Nisou propojení ve směru Liberec-Tanvald a křížení s ulicí Palackého. Nyní je doprava vedena ulicí Rýgrovou, ulici Palackého kříží dvěma stykovými křižovatkami ve tvaru T se světelnou signalizací a pokračuje ulicí U Přehrady. Předmětem dopravní studie je navržení variant vedení severní tangenty a křížení ulice Palackého. Severní tangenta navazuje na již vybudovanou okružní křižovatku etapu 1. Tato křižovatka je budována v oblasti ulice Rýgrova Průmyslová. Tato stavba končí ulicí doktora Randy, na kterou navazují varianty vedení severní tangenty. Varianta 1 – dlouhý tunel. Severní tangenta je vedena ulicí Na Čihadle. Palackého ulici podchází hloubeným tunelem délky 265 metrů. V místě křížení Nástrojářské ulice je niveleta 6,5 metrů pod terénem a komunikace vyjíždí do tunelu. Nad portálem tunelu je převedena ulice Nástrojářská a umožněno propojení místních komunikací. Výškový rozdíl zahloubené ulice Na Čihadle je od terénu řešen opěrnými zdmi, na kterých budou osazeny protihlukové clony. Východní portál tunelu je situován do prostoru konce hráze vodní nádržem Šeno. V tomto prostoru bude komunikace zahloubena 6,5 metru. Na úroveň stávající komunikace se niveleta dostává v prostoru sběrného dvora. V tomto místě se též odpojují rampy, které navedou vozidla ke stykové křižovatce tvaru T s Palackou ulicí. Rampy jsou vedeny přibližně po stávajícím terénu a po zajetí komunikace do tunelu jsou vedeny nad tunelem. V místě napojení na Palackého ulici dojde ke zúžení stávající ulice U Přehrady na 2 jízdní pruhy. V místě přechodu pro chodce je vložen vyvýšený přechod pro zvýšení bezpečnosti pěších. Je zde též umístěna zastávka MHD a ČSAD. Varianta 2 – krátký tunel. Varianta krátkého tunelu je ekonomickou variantou mimoúrovňového křížení. Dopravně je shodná s předchozí variantou, západní portál a vyústění tunelu je však v prostoru Vrchlického sadu za Palackého ulicí. Na úroveň stávajícího terénu se tangenta připojuje v Nástrojářské ulici, kterou přerušuje. Tato varianta negativně ovlivňuje okolí Vrchlického sadu, v prostoru ulice Na Čihadle je vedena v úrovni stávajícího terénu a tím má větší dopad na okolní objekty. Z hlediska podélných sklonů se jeví jako vhodnější varianta dlouhý tunel, protože niveleta komunikace je vedena v menších podélných sklonech. U dlouhé varianty je podélný sklon v tunelu 0,5 a 2,5%, zatímco u krátké varianty 3,1 a 6%. Varianta 3 – okružní křižovatka. Severní tangenta je vedena ulicí Na Čihadle přes Vrchlického sady a Palackého ulici kříží okružní křižovatkou v místě napojení ulice U Přehrady. Okružní křižovatka je navržena s vnějším průměrem 36 metrů. V rámci úpravy jsou zaslepeny ulice Antonína Dvořáka, Opletalova, doktora Randy a Nástrojářská směrem k tangentě. Podél obou stran komunikace v Rýgrově ulici jsou navrženy chodníky šířky 2 metrů. Ty jsou přechody pro chodce převedeny na druhou stranu Palackého ulice, kde jsou napojeny na stávající systém komunikací pro pěší podél vodní nádrže. Přechody pro chodce jsou řešeny bezbariérově a jsou u všech větví vedeny přes ochranné ostrůvky a šířce 2,5 až 3 metrů v místě přechodu. Bylo provedeno kapacitní posouzení pro variantu mimoúrovňového křížení a okružní křižovatky.
Obě varianty byly posouzeny dle platných českých norem a technických podmínek. Dále byly obě varianty posouzeny pomocí mikrosimulace dopravního proudu, pomocí které lze odhalit problémy vyplývající z vzájemného ovlivnění křižovatek a ovlivnění kvality dopravy chodci. Posouzení bylo pro výhledové časové horizonty let 2012 a 2032 v těchto variantách. Scénář 1, roky 2012 až 2032, stav dopravní sítě s jižní a západní tangentou Jablonce nad Nisou. Scénář 2, rok 2012, stav dopravní sítě se severním vedením silnice 1/14 a bez jižní tangenty Jablonce nad Nisou a bez západní tangenty Jablonce nad Nisou. Intenzity dopravy v roce 2007 na ulici U Přehrady a Palackého byly 10 600 a 15 200 vozidel za 24 hodin. V době uvedení stavby do provozu v roce 2012 vzrostou na 17 000 a 19 000 vozidel za 24 hodin. Na konci návrhového období v roce 2032 předpokládáme intenzity 19 000 a 23 000 vozidel za 24 hodin. Varianta 1 a 2, styková křižovatka ulice Palackého a ulice U Přehrady s tunelovým vedením ulice Na Čihadle pod Vrchlického sady. Z mikrosimulačního posouzení vyplývá, že varianta 1 je kapacitně vyhovující pro intenzity roku 2012. Při intenzitách roku 2032 byla již označena za nevyhovující, a to především díky koloně vozidel, která se tvoří na neřízené stykové křižovatce Palackého od ulice U Přehrady a které zasahují až do přímého dopravního proudu mezi ulicí U Přehrady a ulicí Na Čihadle. S ohledem na vývoj dopravy a postupující výstavbu dopravních staveb v okolí Jablonce nad Nisou lze v případě potřeby provést změnu křižovatek ulice Palackého s ulicí U Přehrady a ulicí Rýgrovou znovu na světelně řízené křižovatky. Varianta 3, okružní křižovatka ulice Palackého a ulice U Přehrady. Z podrobného statistického vyhodnocení vyplývá, že hodnoty délky kolon a časového zdržení překračují přijatelné hodnoty a lze tedy konstatovat, že navržené uspořádání křižovatek z hlediska kvality dopravy nevyhovuje. Důvodem je kapacitně nevyhovující okružní křižovatka, u které dochází k tvorbě dlouhodobých kolon, které výrazně ovlivňují kvalitu dopravy na sousedních křižovatkách. Úprava Palackého ulice. V současné podobě je šířka Palackého ulice 11 až 14 metrů, což není žádoucí vzhledem k vysokým rychlostem zde projíždějících vozidel. Současně je zde vzhledem k atraktivitě okolí vysoká intenzita cyklistického provozu. Na stavbu severní tangenty by měla navazovat úprava Palackého ulice a vybudování cyklistických pruhů na úkor zpevněné krajnice a pruhů pro odbočení vlevo. Úprava Palackého ulice není součástí severní tangenty.